Dámy a pánové, vítejte na slavnostní večeru udělování ocenění OCP pro nejlepší české podnikatelky. Rád bych k filozofii citoval ze slov vlastně již zmíněné Heleny Kohoutové. Ocenění českých podnikatelek, který zkráceně OCP, dlouhodobě podporuje a oceňuje transparentní firmy s vynikajícími ekonomickými výsledky a zároveň poukazuje na jejich hodnoty a společenskou odpovědnost drženou v rukou českých žen. Vítězky si odnesou křišťálovou trofej, tradičně již od výrobce skla a skleněných skvostů od společnosti Preciosa a další hodnotné dary od partnerů. Nezávislá, tedy nepodplatitelná porota i partneři projektu společně věří, že slušnost, korektnost, vytrvalost, pracovitost, houževnatost, to vše je předpokladem budování každého úspěchu, tedy i firmy. Děkujeme České národní bance, děkujeme ti, Česká národní banko, že nám poskytla prostory pro slavnostní gala večer. A aby nezůstalo už jenom u slov, zvu na pódium pana viceguvernéra České národní banky, pana Vladimíra Tomšíka. Vážené dámy a pánové, jsem velmi rád, že vás tady můžu uvítat, jak už zaznělo, řekněme v úvodním slově, tato soutěž je o tom, že oceňujeme transparentní a ekonomicky úspěšné podnikatelky, ale zároveň dáváme důraz na jejich společenskou odpovědnost. A já, když jsem přemýšlel, co vám tady v těch dvou minutách, které mi byly uděleny, řeknu, tak jsem velmi rád, že všechny tři hodnoty, to znamená transparentnost, ekonomické výsledky, ale i společenská odpovědnost, patří k České národní bance. Celoroční záštitu nad 10. jubilejním ročníkem udělilo Ministerstvo práce a obchodu. Pozvu paní Pavlu Slukovou, kterou znám z obrázků, které jsem si našel na internetu. Dobrý večer, dámy a pánové. Dovolte mi, abych i já vás pozdravila při dnešním slavnostním 10. jubilejním večeru projektu ocenění českých podnikatelek, kde budou vyhodnoceny právě ty nejlepší. Jako zástupce Ministerstva průmyslu a obchodu svojí přítomnosti chci vyjádřit podporu našeho rezortu podnikání a ženám podnikatelkám obzvlášť. Patronkou jubilejního 10. ročníku se stala paní Věra Komárová. Dost možná víte, že je spolumajitelkou rodinné české společnosti Dermacol. Když jsem si připravovala tento příspěvek, jak podpořit ženy podnikatelky, tak jsem se podívala na internet, co se vlastně o ženách podnikatelkách píše. A našla jsem velice zajímavý příspěvek, kde se ženám vlastně radí, že je mnohem jednodušší začít podnikat, než si najít flexibilní pracovní úvazek. Generálním partnerem projektu je ČSOB. Už jdeme do finále s těmi důležitými osobnostmi. ČSOB. Pozvu Petra Mandu, výkonného ředitele útvaru firemního bankovní ČSOB. Dobrý večer, vážené dámy, dobrý večer, vážení pánové. Ocenění českých podnikatelek slaví 10 let své spanělé existence. A já jsem moc rád, že Československá obchodní banka může být u toho jako generální partner. Já bych chtěl celé soutěži a všem lidem, a zejména pak paní Kohoutové, popřát vše nejlepší k tomuto výročí a hlavně, ať se daří dál. Heleno Kohoutová, já si dovolím vám vyjít v ústrety a pomoci vám. Helena Kohoutová, directing manager agentury Helas, ta, která si to celé před 10 lety vymyslela. Dobrý večer, dneska my dva spolu po deváté, jinak s vámi, milé dámy, po desáté. Krásný dobrý večer. Je to mimořádný zážitek vidět tento krásný sál naplněný mnoha lidmi, které potkávám 10, 9, 8 let, anebo třeba několik měsíců, protože jsme se potkali u příležitosti toho letošního roku. Užijte si dnešní večer, přijměte každou drobnost, která vás potěší, protože je to váš úspěch, je to úspěch vašich týmů, vašich rodin, vašich příslušníků, kteří patří do té velké podnikatelské rodiny, a chci vám popřát upřímně všechno nejlepší do dalších let. Děkuju.
Spolu s Helenou se pustíme do vyhlašování výsledků. Začínáme samozřejmě českou podnikatelkou, která podnik vlastní a řídí v kategorii malá společnost. Dámy a pánové, třetí místo v této kategorii získává Jana Ševčíková, Turpress SRO, vydavatelství. Pojďte k nám, Jano. Jana Ševčíková, Turpress SRO. Založeno 1992, patří mezi největší ryze české filmy na časopiseckém trhu v ČR i SR s nabídkou 27 titulů, kde najdete křížovky, osmisměrky, šestnáctisměrky, všehosměrky. Druhé místo, malá společnost. Dámy a pánové, toto druhé místo získává paní Jana Brabcová a společnost Grafia SRO. Jana Brabcová, druhý, Grafia SRO. Vítejte na pódiu slávy. Náplní činnosti této společnosti Grafia je komunikace s klienty a veřejností, tedy marketing, PR, eventy, reklamní full service a práce se zaměstnanci, vzdělávání, firemní kultura, vnitrofiremní výzkumy a také programy pro nezaměstnané, takže bude třeba se přeškolit a vymyslet programy pro přezaměstnané, protože takový je aktuální stav naší ekonomiky. První místo v kategorii malá společnost získává Eva Hronová a společnost Revatec SRO. Evo! A teď přichází Revatec SRO. Přijímá od Heleny diplom, ocenění, květinu a také od Preciozy dar skleněný a možná to tam nezaznělo, v ocenění českých podnikatelek už získala v roce 2013 ocenění nejvyšší, takže jsme tu podruhé. Dámy a pánové, třetí místo v kategorii střední společnost získala Michaela Švorcová a společnost první aromaterapeutická KH, akciová společnost. Michaela Švorcová přichází. Výrobce kosmetiky, veterinárních přípravků, ochranných přípravků pro rostliny, vydává časopis Aromaterapie, to KH v názvu společnosti, znamená iniciály pana Karla Hadka, se kterým se Michaela setkala a pak už to muselo skončit tím, že KH se dostal do názvu firmy. Druhé místo v kategorii střední společnosti získala paní Anna Krčmářová a společnost Lamatex SRO. Ano. Ano, je to pravda. Vítejte na pódiu slávy, ano. Anna Krčmářová. Četl jsem si její vlastně takovou rychlou biografii, tam bylo napsáno, že začala podnikat z přízemí. Já jsem si říkal, proč je to tak důležité, že začínala z přízemí. Správně to zní, začala podnikat s přízemí. Zdena Homolová a společnost Nerez Cidlina. Vítězství v kategorii středních společností. A ta, která byla dvojrozměrná, přichází v reálu na naše pódium. Dobrý večer, paní Homolová, blahopřejeme, žasneme. Jestli pak, když jedeme kolem výrobních provozů, jsme schopni uhodnout, že tomu všemu velí žena. Na trhu jsou od roku 2004 a to hlavní, co jste viděli, to jsou mini pivovary, po kterých je opravdu velká scháněka. Samozřejmě, že to je pestré a nelíbí se to velkým pivovarům. V Nerezu je jediná žena, ale obklopená těmi správnými lidmi, jak sama říká, velká společnost. Třetí místo v této kategorii získává Olga Bans, společnost Britex CZ SRO. Olga Bans.
Olga Vance, podívejte se do katalogu, je to příběh, nebojím se říci, přepestrý, který začal tuším v 60. letech ve Velké Británii, kde to všechno pokračovalo ještě studiem a pak láskou, vdala se a pak začala po revoluci z Velké Británie dovážet počítačky, třídičky, bankovek. Druhé místo kategorie Velká společnost. Dámy a pánové, toto místo získává Marči Horová a společnost Chrome Service S.R.O. Marči. Večer. Chrome Service, no, tak mě tam zaujal moment, kdy začali podnikat ve svém bytě, který se stal tím pádem neobyvatelným. Všude ležely faktury a měřící přístroje na všechno možné, takže když Marči dostala horečku a potřebovala ulehnout, tak nemohla ulehnout, protože všude ležely teploměry. Lucie Tomášková, LT, Sezam SRO, prosím, pojďte k nám. Lucie Tomášková, neboli žena, kterou nenávidí každý vrah, zločinec, zloduch a pašerák. Já jako Film Marlowe na to koukám taky skrz prsty, radši si všechno omakám rukama, než abych vyndaval nějaké testy, testometry. Každopádně, co vyrábí nebo dodává, to jste viděli sami, je to neuvěřitelné. Začínali v garáži, tenkrát jim kamarádka půjčila 50 tisíc, ale jelikož za moto si zvolili citát Mahatma Gandhiho, udělat věc, které se bojíme, to je ten první krok k úspěchu. A přicházíme ke speciálním cenám. Tou první je cena ČSOB pro naprosto výjimečnou podnikatelku. Darina Vodráčková, společnost Dakvas SRO. Vy už ji znáte, dostává dár od ČSOB, kromě poháru a diplomu. Tím dárkem je voucher na šperky Jitky Kudláčkové, je K v hodnotě 10 000 korun. Česká pojišťovna se stala patronem další ceny, kterou je cena za inovativní řešení. Prosím Šárku, aby předala dary České pojišťovny Evě Dolanské ze společnosti Medical Plus. Je tam samozřejmě květina, je tam diplom, je tam skleněný objekt a také samozřejmě takový šek, který se sice jmenuje sleva, ale proč tomu říkat sleva? To je prostě vlastně dar, protože na účtě Evě zbyde o 10 000 korun více, až uplatní tuto slevu. Cena za digitální transformaci, tedy úplný přerod. Lisa Povyšilová a syn Filip Techno Aqua. Takže blahopřejeme, užijte si krásný večer. Blahopřejeme a co vám popřát vaší firmě, ať jsou vody zakalené, ať máte jak vykazovat činnost a jste úspěšní. Tak to byla cena za digitální transformaci, děkuji i Ondřeji Novodvorskému za účast bezchybnou na pódiu. Tak výjimečný růst firmy. Takže v této chvíli pan Finger předá ocenění oceněné Silvě Jilkové Termstav. Co jsme se ještě nedozvěděli? Možná to nejdůležitější a vlastně takové trochu trpké je, že z našeho života se vytrácí gentlemanské dohody, to znamená, že nestačí stisk ruky a slib, ale že je to třeba podložit 30-stránkovou smlouvou. Cena za výjimečný růst firmy, Silva Jilková, Termstav SRO, Praha a Kyjov. Gratulujeme. Krásný večer. Přichází okamžik předání medaile Ministerstva průmyslu a obchodu. Dagmar a Jana Petrofovi, rodiče oceněné Zuzany Ceralové Petrofové. Prosím, pojďte se k nám na pódium. Takže v této chvíli Dagmar a Jana Petrofovi přebírají medaily Ministerstva práce, průmyslu a obchodu od Pavly Slukové. Děkuji vám, užijte si krásný večer pro převzetí.
Jan si připne medaili, Dagmar bude se honosit květinou a bude to nádherné. Takže hezký večer, hodně úspěchu, pozdravujte Zuzku. Zuzku. Dámy a pánové, zcela právem jsme končili tímto způsobem, všechny oceněné jsou skvělé, vy už víte, kam se obrátit, když budete potřebovat kotelnu nebo nitě, nebo já nevím co. Já se s vámi v této chvíli rozloučím, s vámi ne, ale s diváky, opět mávám divákům a samozřejmě je mi líto mužů, protože jejich manželky nyní odcházejí nikoli směrem do ložnice, jak by si to muž přál, ale jdou si zaregistrovat novou firmu a právě začínají podnikat. Jejich přihlášky přijdou příští rok, Heleno. Tak, loučím se s televizními diváky, adios, snad se vám pořad líbil.